Tak jo, dneska si zahrajeme blues, budeme hrát v C-dur, na tři akordy zase, tady máme naší fantastickou pomůcku, takže když jsme v C-dur, C, F, G, tyhle ty tři akordy se nás budou teďko týkat a nastává nám tady komplikace, F-dur je akord, který se drží baréhmatem, nevyhnete se tomu, je potřeba to nacvičit. Je to jako kdyby nejčastěji si ty baréčka tvařej od akordů jakoby E-dur, případně A-dur, že si ho posouváte kamkoliv potřebujete. A první pro ten nácvik si myslím, že je důležitý, tak jak držím ten akord takhle a zními, tak se ho pokusit chytit tak, aby mi zbyl volný ukazováček, který budu potřebovat potom k tomu, abych si chytil to baré. Není potřeba mačkat ten ukazováček křečovitě, všichni se snaží to držet strašně pevně. Důležitý jsou tyhle ty tři prsty, protože když mi bude znít tohle, v tom je schovaný celý ten akord a ať to posunu kamkoliv, tak už to hraje. A to, že se mi tady ozejvají nějaký další struny, tak i když je jenom zatlumím, aby mi nehrály, tak už prostě to zní. Samozřejmě, když to domáčknu, tak se to ozve líp, ale zase potřebuji to domáčknout tady a tady, což prostě nepotřebuju to mít domáčknout úplně celý všude a mít tu ruku v křeči. Jo, takže domačkávat hlavně tady a trénovat. No a zkusíme si teda písničku v C-dur. Naraž si bouřku ještě více do čela. C7 se použil. Bouřku ještě více do čela. Aby ti vrázka střela zcela zmizela. Věř mi, že láska vrázky vždycky nadělá. C7 zase. Láska vrázky vždycky nadělá. A tak si naraž bouřku více do čela. Tak jo, čau.